Já jsem ve městě. To je velké město. Tady jsou domy. Tady je světla. Tady se bude něco dít. Ale mám potíž. Mám docela problém. Moje milá, kde tady najdu něco k snědku? Zase ty války, no. Pořád jako za 10 let zase válka, no. Tak připravený jsem. Nějaká ta peřina, náboje, granáty, v tom mám. Brnění. Prostě je to úplně normální věc. Myslím, že jsem připravený. Dobrý den, pane! Vy jste zdejší? No, jsem tu. No, to můžu být tady snad, ne? Jenom stojím jako... Já se ptám! Já něco chci, víte? Jo, tak... No, tu stojím jenom jako v pořádku. Já si myslím, že je to dobrý. To jsem rád, to jsem rád. Já mám tady, hele. Já vám tady mám něco pro vás, jo? Tady jako taková... Taková jako velká hadra pro vás. Chcete? Peřiny jsou už z balíku, to už mám připravený. Já jdu do války, víte, to je dneska velká atmosféra. No ale já chci něco k snědku. No k snědku. Si myslíte, že půjdu do války s jídlem, no? Tak já nevím, já jsem prostě jenom chtěl něco, víte. Mám tady to, ale to se jíst nedá, to je mi líto. Tak můžete jít spát, jako je to jedno. Mezi kouření, no, hlavně, že bude ta válka, no, ve válce se všechno spraví, no, postřílíme nějaký lidi aspoň, no, v těch mlíkárnách, jak se omezí to kozí mlíko, tak to bude asi jiná věc, no, jako, to se zlepší. Tady nikde nic, tak vysoko jsem, po čem to vlastně lezu, když tady nic není. 7 ráno. 7 ráno. Dětku, neruš. 7 ráno. 7 ráno. Sedm ráno. O, to je krása. To se nalije. Ha, ty. No, co to děláš? Co to je tohle? Já nic. No, no co mi to tu lezeš do auta tohle? To je vaše? No, nelez mi s tím do auta, no. A vy tady jako pracujete? Jo, to... No... Nelez mi s tím sem, já si to vemu, jo? Do ale to bylo moje! Nice. Já chci něco k snědku! Ale už! Ať si vlastní kameny, jo? Asi máte zase pravdu, tak já půjdu, no, tak já půjdu. Jsou to blbci, než. Pane, focení bude. To je na mě. Bude focení. Ježíš, no tak s tím musíme něco udělat. Jo, tak já vás umím, když ho volíte, jo.
Děkuju, to je příjemný. Tak jdem na to. Tak připravit. Tak máme foťák, takže připravit a sír.